tak tahle chata v Dolním Bezděkově je ideální na vyčištění hlavy po týdnu v práci. Možná proto, že je jenom 25 minut od Prahy anebo 10 minut od Kladna. Pojďme se na ní podívat. Před vstupem do chaty je prostorná terasa, kde si můžete ugrilovat něco dobrýho nebo připravit třeba na letní kino. Dominantami chaty jsou prostorná lodžie, sklepní prostor a v chatě se vyspí klidně 6 lidí. A co třeba něco na zahradě? Kuriozitou je tady ta udírna a je tady i místo na bazén. Chata se skládá z 2 nadzemních podlaží. V prvním nadzemním podlaží je kuchyň plus obývací pokoj se vstupem na loďi nebo řekněme terasu a v druhém nadzemním podlaží je prostor na spaní. Vidíte, jak je tahle lokalita krásná? Hnedka za chatou tady je procházka do lesa, je tady biofarma z biovýrobky, cyklistické trasy, turistické trasy, jsou tady restaurace a je tady i golf. Tak uvidíme, jak mi to půjde. Docela dobrý. Tak já se moc těším na prohlídku a pokud vás budou zajímat takovéhle služby realitního makléře, tak zavolejte nebo napište taky.